Zdravím, 10.10. byl Světový den duševního zdraví a já jsem se rozhodl, že tentokrát nabídnu téma, které s tím má souvislost. Ale ne, nemusíte se bát, že bych vytvořil video, kde budu 5 minut fňukat, stěžovat si a vylévat si srdíčko. Ale je pravda, že tentokrát budu trošku víc na měko. A tím myslím psychicky na měko, ne fyzicky na měko. Fyzicky na měko už jsem několik let, protože mám tolik podkožního tuku, že jsem měkký jako plyšové zvířátko. Pravdou ale je, že tohle téma není úplně veselé, nicméně nemusíte se bát, nebudu vám zkoušet hrát na city, protože vím, že jste kruťáci a stejně bych z vás žádné nevydoloval. A než vám odhalím své skutečné já, tak lajkujte, sdílejte, odebírejte a klikejte na zvoneček, protože i když budu slavný, tak sice budu deprimovaný, ale trošku méně. Většina z nás někdy zahlásí, že má depku, ale většinou to není skutečná deprese. Je to takový ten nepříjemný pocit nebo smutek, když se nevejdete do oblečení velikosti M, případně někomu napíšete na Messengeru a on vám 5 minut neodepíše, i když si zprávu přečetl. Skutečná deprese je ale trošku jiná sranda. Samozřejmě záleží na tom, jestli máte mírnou nebo intenzivní depresi, ale i ta mírná umí být pěkně nepříjemná. Pokud jde o mě, tak já jsem si depresi diagnostikoval sám, pomohl mi strýček Google. Nicméně to nedoporučuji, spíše vyhledejte profesionála, rady ze serveru Emimino nejsou úplně to pravé ořechové. Já tedy kontaktoval online psychologickou poradnu, tam mi sdělili, co si o tom myslí, a kromě toho, upřímně řečeno, poznat depresi není vždycky úplně těžké. Například se vám velmi špatně usíná a spí. A ne, neznamená to, že se před spaním přežerete a nemůžete usnout, protože vás tlačí prdíky. Znamená to, že 2 nebo klidně 3 hodiny čučíte do stropu a nemůžete oka zamhouřit, protože se vám honí hlavou hodně děsivé myšlenky. S tímhle já se peru už několik let, zatímco můj tatínek, ten než položí hlavu na poštář, tak už spí. Já do 3 hodin do rána počítám ovečky. Další typickou věcí pro depresi je únava. Ráno vstanete z postele a i když se spali klidně 7 nebo 8 hodin, tak se cítíte bez energie a vypadáte jako zombie, který by si klidně mohl zahrát v seriálu Živý mrtví. Mimochodem, nepleťte si únavu a lenost. To, že raději, než abyste byli nádobí, ležíte na gauči a sledujete Netflix, to není žádná deprese. Další známkou deprese je buďto nechutenství, kterým bohužel netrpím, anebo nenažranost. A k tomu vám můžu říct pouze jediné. Pak se také můžete potýkat s velmi špatnou pamětí. Mimochodem, ne, že se budete ve škole vymlouvat, až budete u tabule. Že jste se sice učili, ale máte depresi, takže jste všechno zapomněli. To vám nevyjde. Jde o to, že si nemůžete vybavit nějaká slova, máte velmi špatnou paměť a rychle zapomínáte. Já jsem mimochodem ten typ, který jde z obýváku na WC a zapomene, co tam chtěl dělat, jestli šel na malou nebo na velkou. Další příznaky si provedeme ve stručnosti, protože jak jsem zjistil ve škole, pokud něco přednáším déle než 2 minuty, tak už mě stejně nikdo neposlouchá. Pokud tedy trpíte úzkostmi, máte neustále z něčeho výčitky a nic vám nedělá radost a kromě toho se také vyhýbáte lidem a chcete být hlavně sami, tak to sice automaticky neznamená, že máte depresi, ale určitě bych zvážil návštěvu odborníka. Pokud jde o mě, tak já splňuji většinu těchto znaků. Nemůžu usnout, ráno, když se probudím, tak nemám sílu vstát, protože netuším, z čeho bych se měl radovat, na co bych se měl těšit a nejraději jsem sám, vyhýbám se lidem. Pouštím si smutné písničky, dělám tragéda a přemýšlím nad tím, jak je život bezúčelný. Teď jste se možná zarazili a říkáte si, že jsem lhář a kecám. Pokud jste mě někdy potkali v reálu, což vám mimochodem závidím, já sám se bych chtěl rozhodně potkat, případně jste jedni z mých fandů, kterých je asi 5 a jeden z nich je má maminka, tak nedokážete pochopit, že někdo tak veselý a hravý, kdo působí takhle optimisticky, může mít podobné depresivní stavy. Možná si říkáte, že si vymýšlím a hraji vám na city, protože chci být zajímavý. To je sice pravda, chci být zajímavý, ale také je pravda to, že mám docela často depresivní stavy. Nicméně je před ostatními skrývám, protože všichni víme, že cizí neštěstí udělá člověku největší radost. A pokud mě znáte, tak víte, že já radost ostatním rozhodně dělat nechci. Já chci dělat radost hlavně sám sobě. I když ani to v poslední době úplně nefunguje. Prostě a jednoduše, na veřejnosti obvykle nedávám najevo, že nejsem zrovna v nejlepším psychickém rozpoložení. Skrývám to, hraji divadlo, všemu se
směji a zamračím se jenom ve chvíli, kdy mi někdo sáhne na jídlo. To nesnesu. A pokud se někdy někomu občas svěřím, že nemám úplně dobrou náladu, že mám možná deprese, tak se ti lidé obvykle začnou smát, plácají mě po zádech a řeknou mi, že je to dobrý vtip. Jinak řečeno, i když bych měl zájem si někomu vylít srdíčko, skutečně vylít srdíčko, tak mi stejně asi nikdo neuvěří. Tím pádem vám chci poradit, pokud máte často depresivní stavy, necítíte se dobře, nebojte se někomu svěřit. Tím ale není myšleno to, že se s vámi po dvoudenním vztahu někdo rozejde a vy na Instagram umístíte 10-minutové video, kde budete brečet, protože vás opustila vaše životní láska. Tím je myšleno to, že se opravdu cítíte na dně. Teď možná některé z vás klamu, ale aktuálně to nevypadá, že bych měl skončit psychiatrické léčebně ve svědací kazajce. Plus se snažím hlídat, abych se neužral k smrti. Neříkám, že by se to časem nemohlo změnit, ale zatím se držím. Cílem bylo, abych vám ukázal, že i tak báječný člověk, jako jsem já, má své problémy a že v tom nejste sami. A jen takové malé info na závěr. Často slyším, máš co jíst, jsi zdravý, máš rodinu, máš kde bydlet, tak nemůžeš mít depresi. A já jsem za všechno tohle velmi vděčný, ale pravdou je, že depresi nezajímá, jestli se bohatí nebo chudí. Klidně může být šťastnější člověk, který bydlí v krabici pod mostem, a ne ten, který má 100 milionové sídlo v Beverly Hills.